V tréninkovém centru na pražském ruzínském letišti nacvičovali amatérští záchranáři práci v krizových situacích na palubě letadla. Šlo o spolek Life Rescue, který šíří o světu první pomoci, mimo jiné i pořádáním kurzu pro veřejnost. Jejich účastníci tak měli možnost vyzkoušet teoretické znalosti přímo v praxi. Resuscitace osoby přímo na palubě letadla, nouzová evakuace nebo vyzkoušení, jak se skutečně zachová záchranná vesta při nafouknutí. Situace, které i přes množství teoretických znalostí mohou člověka zaskočit, pokud je nezažije v praxi. Na palubě letadla je ten prostor určitě stíženější a je určitě komplikovanější v případě poskytování neodkladné resuscitace. Účastníci výcviku si vyzkouší několik scénářů, se kterými se mohou v krizových situacích setkat. Jedním z nich je i nouzová evakuace za pomoci nafukovacích skluzů. My jsme s kolegy se záchranáři vybrali několik modelových situací a vlastně z každé té příručky jsme vytáhli něco, o čem si myslíme, že by záchranáře mohlo zajímat, aby i oni získali informace z našeho know-how. Výcvikové centrum na pražském letišti v Ruzyni nabízí řadu simulátorů totožných s reálnými stroji a jejich interiérem pro co největší autenticitu nacvičovaných situací. Je to prostě praktická možnost využít prostory, které jsou identické s prostory letadel, kde se to běžně zkoušet nedá. Určitě tohle je velký přínos a velký bonus, kdy si člověk vyzkouší nejenom práci ve stísněném prostoru, ale v prostoru, kde je vydechaný vzduch, kde je prostě horko. V rámci teoretické přípravy jsou záchranáři seznámeni i s časovými limity evakuace nebo nejčastějšími prohřešky cestujících. Cestující má instinktivně pocit vzít si sebou kabinové zavazadlo v okamžiku, je-li vyhlášena nouzová evakuace. V žádném případě toto nedoporučujeme, není to možné, je to proti předpisům, protože evakuace musí být ukončena do 90 vteřin bez kabinových zavazadel. Součástí kurzu byla také teoretická příprava a na závěr se přesunuli do simulátoru, který napodobuje prostory letounu a je možné jej zamořit ohněm a kouřem a vyzkoušet si tedy likvidaci ohně přímo na palubě letadla a práci v takto zamořeném prostředí. Členové spolku Life Rescue opakují cvičení jednou za 3 až 5 let, aby teoretické znalosti, které předávají návštěvníkům svých kurzů první pomoci, měli sami vyzkoušené v praxi. Jakub Pacner, Česká televize.